Zažila jsi někdy na koncertě u nás, to je ta třetí nepříjemná otázka, že lidem nesedí němčina, když hrajete s kapelou? Tak my zpíváme anglicky, takže jim to je jedno. Ale ne, já si myslím, že naši fanoušci naopak, jen protože možná doufám, a je to hodně hezký, teda, jestli mě moje rádi jako trochu. Ne, to si myslím, že tak, určitě. Tak tu němčinu, tak to jim nevadí. Tak já si myslím vůbec, že ta němčina začíná mít trošku lepší jako image. Já si myslím, že i svoje hodně udělali Rammstein. Protože do té doby každý Ježíš Maria, prostě tak nebylo to tady ta muzika je fajn, ale ta němčina mi vyloženě opravdu, ale teď to řeknu, to sere. To mě vadí, jo. A pak přišli Tokyo Hotel. Přesně tak. A Tokyo Hotel. Začalo to prostě prorážet a myslím si, že dneska už těm lidem to až tak nevadí. No já si taky myslím, jde samozřejmě o zvyk, když Němci přijdou do Čech a pustí si, já nevím, Olympik nebo Kabát nebo prostě nějakou rokovou muziku česky zpívající, tak se nejdřív smějou. Po nějaký době je to začne bavit a pak řeknu, že vlastně ta čeština vlastně zpěvná je a to je to samý s němčinou. A Německo je jeden hrozně slavný jako soulový zpěvák, Xavier Naidoo se jmenuje, teda Black Int spíš, ale Němec jak to. Jak Bratwurst. A zpívá nádherně a to člověk ani několikrát nepozná, když jako neposlouchá úplně, že to není angličtina. Ono se to dá. Vy v Německu s kapelou zpíváte taky anglicky? My zpíváme anglicky, ale já jsem hodně často nevěrná mojí kapele s různýma projekty. A zpívám většinou německy, když nespívám s kapelou. Mě to hrozně baví, ale hrozně hezky. Fakt jo? Já bych si někdy dal, tak jenom tak jako, víš, jenom tak jako a kapela. Ne, v němčině, když třeba začínáš koncert, jako to, když tam jsou lidi, přijdeš jako a... německy. Na hallo, wie geht's euch? Wir sind da happy und ich hoffe, dass wir einen tollen Abend mit uns haben werden. Jetzt kommt ein Lied, das wir bla bla bla, tak dále, tak dále, tak dále. Jo, je to tam, je to tam. Takže jo, Martin Andrava, naším dnešním hostem na Frekvenci 1.